Dobrý den, přátelé. Já jsem Ramon a tohle je kanál, kde všechno je úplně jinak. Zamýšleli jste se někdy nad tím, jak to měli slavní diktátoři doma? Měli děti? Byli pod pantoflem? Byli ženatí? A pokud ano, tak jak se k jejich činům stavěly jejich drahé polovičky? A jaké oni byly? Pojďme se na ně podívat blíže. Bašár Asad nastoupil do prezidentského úřadu v roce 2000 po svém otci Hafízi al-Asadovi, který zemi vládl pevnou rukou od roku 1971. V nastoleném trendu pokračuje i jeho syn. Ačkoliv doba jejich vlády znamenala pro Sýrii období jistého hospodářského rozvoje, podpory vzdělávání a posilování armády, rozhodně se nejedná o klasickou demokratickou republiku, jak jsme zvyklí třeba z Evropy. Politická opozice je v této zemi likvidována brutální metodami, političtí vězni jsou opravdu drsně mučeni, nemluvě o stále probíhající občanské válce, která zde zuří již přes 12 let. Troufám si tvrdit, že v moderních dějinách neexistuje nepřehlednější konflikt nežli tento. Bojuje zde proti sobě Asádova vláda, rebelové, kurdské milice a Islámský stát. Tyto strany jsou dále různě podporovány i ze zahraničí. Tureckem, Ruskem, Íránem, USA, ale i Izraelem a ani bych se moc nedivil, kdyby některou ze stran podporovali i mimozemšťané z planety ZX-256 a nebo trpaslíci z Elfy. Asád se však snaží za každou cenu zůstat v čele celé Sýrie a nebojí se proto použít veškerých prostředků. A i právě proto ho směle můžeme nazvat diktátorem. Ale k jeho ženě. Asma Asad se narodila syrským rodičům 11. srpna 1975 v Londýně jako Asma Fawaz Ahraz. Po dokončení velmi prestižních vzdělání na King's College a Harvardu pracovala ve finanční sféře pro Deutsche Bank anebo JP Morgan, například v Paříži nebo New Yorku. V roce 2000 se na dovolené v Damašku seznámila s Bašárem. Svatbu stihli ještě do konce téhož roku, kdy Bašár už byl syrským prezidentem. Mnoho lidí tento sňatek uvítalo. Prozápadně vychovaná žena by mohla vnést trochu čerstvého vzduchu do okovy spoutané země. Avšak všechno je úplně jinak. Navzdory nedokonalosti svého manžela nadále zůstává i se všemi třemi dětmi pevně po jeho boku v Damašku. Po vypuknutí občanské války jí byl dokonce nabídnut azyl, ale ona rázně odmítla. V roce 2018 jí byla zjištěna rakovina, ale dokázala se z ní za podpory svého manžela a místních lékařů vyléčit. Dnes se věnuje podpoře válečných veteránů, ale hlavně osvětě v oblasti prevence rakoviny a často navštěvuje onkologická centra. První manželkou Fidela Castra byla Mirta Diaz Valart. Narodila se 30. září 1928 do rodiny významného kubánského politika Rafaela José Diaz Balarta a Ameriky Gutiérrez. Studovala filozofii na Havanské univerzitě, kde se potkala s Fidelem. Vzali se v roce 1948, ale o 7 let později se rozvedli. Měli spolu pouze jednoho syna, Fidela Angela Castra Diaz Balarta. Ten byl svému otci natolik podobný, že mu nikdo neřekl jinak než Fidelito, tedy Fidélek nebo malý Fidel. Po rozvodu a velmi tuhém boji o opatrovnictví s Mirtou jej dostal do péče velký Fidel. Fidelito byl velmi chytrý, studoval dokonce jadernou fyziku, ale zároveň trpěl hlubokými depresemi, kvůli kterým nakonec páchal sebevraždu. Mirta se po rozvodu střídavě pohybovala mezi Španělskem a Kubou a nyní ve svých 95 letech dožívá na Kubě. Tou druhou Fidelovou manželkou byla Dalia Soto del Valle. Narodila se do bohaté rodiny, později se stala učitelkou a mimo jiné se podílela na vládní kampani na podporu gramotnosti. S Fidelem se setkala ve svých 17 letech na jednom z jeho projevů ve Via Clara v roce 1961, tedy dva roky po revoluci, kdy už byl Fidel u moci. V rozmezí let 1962 až 1974 spolu měli 5 synů. Jméno každého z nich začínalo na písmeno A. 3 z nich pak nosili variantu jména Alexander, což byla Fidelova přezdívka v dobách jeho partizánství. Podle Alexandra Velikého. Okay. Byli to Alexis, Alex a Alejandro. Zbylí dva pak Antonio a Angelito. Vzali se až roku 1980 a ač je to jen těžko k uvěření, Dalia se poprvé na veřejnosti ukázala až v roce 2000. Do té doby žila v tajnosti a vlastně z ní byl jen takový tajný stroj narození dětí. Fidel zemřel v roce 2016 a Dalia nejspíše žije dodnes.
Narodila se pod jménem Luan Shumeng v březnu roku 1914 v Chuchengu do rodiny chudého obchodníka. Po rozvodu rodičů se spolu se svou matkou a sestrou odstěhovali k dědečkovi, kde přijala nové a rozhodně ne své poslední jméno Li Qingyin, tedy azurový obláček Li. Jejím snem bylo stát se slavnou herečkou a tak od roku 1929 začala navštěvovat hereckou školu v Tchan'anu, kde si začala nějaké techtle-mechtle s ředitelem této školy a mohla tak studovat zadarmo. V následujících letech střídala milence a místa pobytu jako ponožky. Občas si díky nim zahrála v divadle nebo si střihla miniroličku ve filmu. Za jednoho z nich se posléze provdala a přijela další nové jméno. Lang Ping, což znamená modré jablko. Manželství však nevydrželo dlouho, jelikož se našla opět dalšího milence. V době války proti Japonsku spolupracovala s tehdejší vládní stranou Kuomintang na natáčení propagandistických filmů zaměřených proti Japoncům a komunistům. Těm komunistům s nimi se později spřáhla a jednoho mega komunistu si pak dokonce i vzala. Ale k tomu se ještě dostaneme. No vlastně jsme se k tomu dostali už teď. Roku 1939 se z ní najednou stala komunistka. Vstoupila do strany a začala pracovat v umělecké akademii Vien'anu. Zde se setkala se svým osudovým mužem, velkým kormidelníkem Mao Tse-tungem. Mao byl mladou soudružkou okouzlen a dal jí nové jméno Tianqing, tedy zelená řeka. Vzali se ještě téhož roku a o rok později přišla na svět jejich dcera Li Na. Po konci druhé světové války nastala v Číně občanská válka, kterou komunisté po třech letech vyhráli a příznivci Kuomintangu museli prchnout na ostrov Tchaj-wan, kde jsou dodnes trnem v oku pevninské Číně. Tianqing získala místo vedoucí v oddělení filmové propagandy a stala se tak jakýmsi Goebbelsem v sukních. Roku 1966 přišla nechvalně proslulá velká proletářská kulturní revoluce, ve které Tianqing hrála dost zásadní roli. Pronášela bojovné a radikální projevy, iniciovala protesty mladých a sfanatizovaných lidí proti intelektuálům a vzdělaným lidem, školy byly uzavírány, učitelé vražděni nebo posíláni do převýchovných táborů. Zkrátka vše, co nebylo v duchu Mao Tse-tunga, bylo ničeno, a to včetně historických památek, klášterů a podobně. Tianqing si touto cestou vyřizovala i své osobní účty z minulosti. Mstila se bývalým hereckým kolegům, milencům i funkcionářům a posílala je do vyhnanství nebo rovnou na oprátku. Zkrátka zlatíčko. Ale na každého jednou dojde. Roku 1976 Mao zemřel a rozhořel se boj o moc mezi umírněným křídlem komunistické strany a radikální skupinou seskupené okolo Tianqing. Ta nakonec tuto válku prohrála a v listopadu 1980 byla postavena před soud, který odsoudil k trestu smrti. Po třech letech jí byl trest zmírněn na doživotí a o další rok později byla propuštěna na svobodu. 14. května 1991 spáchala sebevraždu oběšením. Po druhé světové válce se i Rumunsko stalo součástí východního bloku a satelitem Sovětského svazu. Komunisté se zde ujali moci v roce 1948 a Nikolaj Čaušesku zvolna stoupal po mocenském žebříčku rumunské komunistické strany. Po smrti jejího generálního tajemníka a zároveň prezidenta Georgiu Deže v roce 1965 nastupuje na jeho místo Nikolaj a stává se tak nejmocnějším mužem v zemi. A jeho žena Elena nemohla být šťastnější. Elena Čaušesku se narodila v malém městě Petrešti jako Lenuka Petresku v roce 1916 do chudé rolnické rodiny. Po základní škole, některé prameny hovoří o tom, že základku ani nedokončila, se přestěhovala do Bukurešti, kde začala pracovat jako pomocná síla v chemické laboratoři a později získala práci v textilní továrně. Tam se poprvé setkala s myšlenkami komunismu a v průběhu 30. let do komunistické strany i vstoupila. Zde její pozornost upoutal mladý, charismatický aktivista Nikolaj, kterého v podstatě uhnala. Jejich románek ale následně přerušila druhá světová válka. Po jejím konci se opět šťastně shledali a po pár měsících i vzali. Tomu ale bylo zapotřebí, aby se Elena omladila. Ve skutečnosti byla o dva roky starší než její budoucí choť. Tehdejší rumunská společnost by tento problém nejspíše hodila za hlavu, ale ona byla jiného názoru. A tak musela přikročit k menšímu podvůdku. Přepsala si svůj rok narození z 1916 na 1919 a rázem bylo po problému. Jak již bylo řečeno, v roce 1965 se neomezeným vládcem balkánské země stává Nikolaj a Elena rozhodně nechtěla zůstat jen manželkou generálního tajemníka. Ze sekretářky na ministerstvu zahraničí se rázem stává součástí nejužšího vedení komunistické strany, první místo předsedkyní vlády.
Dostala se i do čela Akademie věd, k čemuž jí dopomohl doktorát z chemie a odborné publikace vydané pod jejím jménem. Zde však přichází na řadu její další podvůdek. Onen doktorát si jednoduše koupila a co se týče o něch publikací, no na ty si najala vědce, kteří za ní odborné práce napsali. Nebyla chytrá, nebyla ani žádnou krasavicí a moc dobře si to uvědomovala. Kvůli většímu nosu jí fotografové a kameramani nikdy nesměli zabírat z profilu a i tak si její fotografie poté retušovali a dobarvovali. Milovala luxus a utrácela horentní sumy za drahé oblečení, šperky, boty a kožešiny a samozřejmě luxusní jídlo. Toto rozazovačné chování ale moc nepomohlo už tak velmi chudé a zbídačené zemi. S Nicolem měli celkem 3 děti. 2 syny a 1 dceru. Elena byla posedlá kontrolou svých dětí a neustále jim zasahovala do soukromí. Vybírala jim partnery anebo naopak jim vztahy rozbíjela. Dokonce je nechala sledovat rumunskou tajnou policií Securitate. Nastává zima roku 1989 a východní Evropou se prohnala vlna protikomunistických revolucí. Ani Rumunsko nebylo výjimkou. 16. prosince vypuklo v Temešváru povstání, které se postupně rozšířilo po celém Rumunsku. Ceaușescu se ještě snažil potlačit demonstrace nasazením armády, ale marně. I tak ale revoluce v Rumunsku rozhodně nebyla sametová jako u nás. Za svobodu své země zaplatilo životem přes 100 lidí. 23. prosince už byla situace v Bukurešti natolik vážná, že Ceaușescovi museli prchnout vrtulníkem na vojenskou základnu ve městě Targoviște. Zde ale byli zadrženi, lidovým soudem odsouzeni a 25. prosince oba zastřeleni. Super dárek k Vánocům. O Risolču máme jen velmi málo informací. Víme, že se narodila mezi roky 1985 až 1989. Její matka je lékařkou a otec profesorem. Údajně vystudovala střední školu Gyeongsung Dul v Pchjongjangu a dále studovala zpěv v Číně. Poté prý získala doktorát z přírodních věd na Kim Il-sungově univerzitě. Zpívala v orchestru UNHASu a nyní se severokorejský režim snaží její pěveckou minulost vymazat tím, že zabavuje CDčka svými vystoupeními. Risol Chu a Kim Jong-un se údajně vzali již v roce 2009 a půl roku předtím musela budoucí první dáma Severní Koreje projít půlročním školením na pozici první dámy na univerzitě Kim Il-suna. Co všechno se dá studovat na vysoké škole, že? S lídrem severokorejců má údajně 3 děti. Jednoho syna, jednu dceru a jedno dítě neznámého pohlaví. A to je tak zhruba vše, co víme. Třeba si v budoucnu ještě o této dámě dovíme něco více. Zde bych rád ukončil první část našeho putování po palácích a postarých diktátorů a hlavně jich někdy až moc drahých poloviček. Pevně doufám, že se vám moje video líbilo. Pokud ano, tak sdílejte, lajkujte, odběrujte, zvonečkujte, vždyť to znáte. Na viděnou příště u pokračování a nezapomeňte, že všechno je úplně jinak.